Čau lidi, vítám vás na Čapím hnízdě. Možná jste o něm slyšeli. Někdy mám pocit, že je to nejdůležitější věc v historii naší země, která má taky rozhodnout o příštích volbách. Rozhodl jsem se natočit toto video, abyste poznali tu pravdu. Takže takhle to tady vypadalo na začátku. Ruina, totálně v rozvalu, nikdo se o to nestaral a určitě všichni obyvatelé Semtíne si na to vzpomenou. Dnes je to multifunkční areál, který slouží veřejnosti. Pořádají se tady konference, prezentace nových aut, svatby, chodí sem veřejnost a je tady zainvestováno 930 milionů. Tady se nacházíme u vstupu do ekocentra, to je otevřeno od 1. dubna do konce října. Teď až do konce sezóny je vstupné korunu, předtím to bylo děti 80 korun, dospělí 120, seniory 90. Lidi sem nosí zvířata, které čas najdou v přírodě a když ty zvířata se vyléčí, tak se vracejí. No, někteří bohužel jsou tady nadlouho, jako tenhle orel mořský, který má bohužel zlomené křídlo. Tady jsme na začátku stezky. Sem chodí vlastně školní zájezdy, takže přijde autobus dětí a slečny z ekocentra jim připraví program, poznávají krajinu. Ta poznávací stezka je dlouhá asi 1,5 km. Samozřejmě je tady plno zvířat, no a děti se učí o přírodě, o zemědělství. Tady se děti dozvědí něco o ptačí migraci. Vidíte úplně dole, ta jednička, tam lítá čáp. Čáp přilítá na farmu téměř vždy poslední týden v březnu. Upraví se hnízdo. Potom začne hledat nějakou kámošku. No a potom se mají rádi a mají malé čápata. Někdy 2, 3, 4. Tento rok byly 4. Tady máme divoké prase. Tady se jmenuje Růža. Růžo, čau. A tady je vidrýsek, který je často schovaný. Jo, tady je. Vidrý. Tady je. No. Udělej nějakou stojku. Vidry, pojď. No. Jo, nemám rybu. Ale přinesu. Já miluju lemury, protože já jsem poprvé je vlastně viděl v zoologické dvůr Králové. A ty zvířata jsou strašně jako milé a vypadají krásně. Vy jste ale neukázněný. Ty vaše, to všechno. Však máš dole na zemi? Blbou ne. To je Nijev. Ta skáče. Kolik skáče? 110 nebo 120? Já nevím. Já teda neskáču, já mám respekt před koněm. Je to tak. Že jo, no počkej, tak už nemám rolík. To. Hop. Tak, OK, tady máš ještě. No, ty brďo. Že jo, Dior. To jsou rakouské haflingy. Nahlazení, naléčení deprese, politiky. Tady je taková malá zahrádka, takže tady děti se učí poznávat různé bylinky, petržel, šťovík, jahody jsou tady, různé kytky, rajčata, špenát. No, takže nejenom zvířata, ale i rostliny. Tak když přijede autobus dětí, tak většinou začínají v téhle místnosti. Tady se promítají filmy, děti tady poznávají různé vzácné nerosty, kameny. Tady jsme v Bystru u Čápa, je to součást ekocentra, tady si lidi můžou dát jídlo a samozřejmě nás stále pomluvá, jak je to tady všechno drahé, takže jenom pro ilustraci polévka stojí 35 korun, párek v rohlíku 30 a espresso 35. Takže určitě se nebojte a nevěřte médiím, co nás stále pomlouvají. 30 korun to stojí, jo? Je to tak. Výborně. Na farmě máme 4 dětská hřiště. Tady vidíte tyhle domečky. Tam se fakt děti vyblbnou. Tady jsme na místě, kde je Lanový hrad. To je největší atrakce, nejoblíbenější pro děti, ale i dospělí to zkoušejí, takže celé rodiny sem chodí a tady odpočívají, můžu se lehnout tady na trávu, mají i psi tady volně pobíhají. Tak za mnou vidíte indiánské týpí. Farma tady organizuje v létě tábory pro děti od 3 do 11 let, ale i pro starší a mají tady celý den program a ty starší můžou tady přespat. No a už v únoru je to vyprodáno.
Takže doufám, že to naše video vás přesvědčilo o tom, kde je ta pravda. Že to není rodinné sídlo, že to není pro vybrané lidi, že je to pro všechny, že je to pro veřejnost. Slouží to všem, dětem, rodinám, důchodcům. A přijďte se přesvědčit. A uvidíte, že mi dáte za pravdu. Takže já vám děkuju a těším se na shledanou.